už jsem si jistý, že naše planeta je na oběžné dráze. Teplej květ, teplej je i vesmír, však i Antarktida roztaje již za 6 let. Slunce svítí každý den, tak neváhej a pojď se mnou ven. Podívej, teplá žížala, pes i rostlina, vždyť fotosyntéza by bez nás nebyla. Venku samci motýlí, tulipány pirují, řekněme si po chvíli.